Závěr sezóny pravidelně patří podnikům, v níž sice už nejde o mistrovské body, ale jezdci je berou stejně vážně, protože prestiž je prestiž. Jedním z nich byl závod do strmého vrchu v Chýnově u Tábora, kde se letos sešla skutečně znamenitá konkurence. Zasloužili se o to táta a syn Zadražilové. Starší tentokrát pouze s mikrofonem, mladší se představil jako hlavní pořadatel i jako jezdec. Ale stačila malá kolize pod vrcholem kopce a na motocykl se už nemohl posadit, protože naražené koleno moc a moc bolelo. 50-metrový chýnovský kopec milují trialisté. Tím nejstarším byl 62-letý Karel Vejer z Doudleb nad Orlicí. Bojoval statečně, ale na bednu to už prostě nebylo. Jeho protipólem byli nejmladší šalapačkáři z kategorie žáků, kteří také předvedli bojovný výkon, třeba jako 9letý Martin Matějíček. Pravda, v posledních metrech výstupu se trochu zapotili tatínkové a kamarádi při chytání jezdce i stroje, ale třeba 12letý Dominik Vinč dokázal v obou svých jízdách dojet až pod vrchol a mezi adepty baletu v kontrolovaných sekcích triálu byl celkově třetí. O 2 roky mladší synovec naší triálové hvězdy Pavla Balaše se jmenuje Jan Balaš. Má se od koho učit a vybojoval si stříbro. I vítěz je z triálového rodu, vnuk funkcionáře a syn závodníka. 13letý Matouš Jetmar poprvé vyjel až nahoru, podruhé skončil těsně pod vrcholem, ale na vrcholu byl na stupních vítězů. V kategorii dorostenců zvítězil. Dospělí trialisté s kopcem výraznější problémy neměli. Ale vzhledem k tomu, že triál se na obrazovku často nedostal, zeptali jsme se 3 našich nejlepších. Jaká byla uplynulá sezóna? No je to těžký, já jsem na začátku měl spoustu rodinných problémů, z začátku jsem spoustu závodů, mi se z republiky nejel, na konci mě někdo chybělo, takže nakonec 3. místo, ještě k tomu jsem byl zraněný, takže 3. místo v rozsahu z republiky, úspěch, no v podstatě stáří, spokojený jsem, protože v podstatě to mohlo skončit i hůř, říkám, spoustu závodů mě chybělo, takže ta situace v jednu chvíli vypadala, že budu 5., 6., takže nakonec do 3. místo se dá pořád úspěch. A co příští rok? No příští rok to asi je, budu řešit tak, že pokud má být pokud by to mělo být tak jako letos, tak bych asi spíš skončil. Říkám, buď to bylo dělat naplno jako předchozí roky, kdy ta výkonnost nahoru, bavilo mě to, a říkám, netrénoval jsem nic, takže začínal jsem se bát, takže říkám, buď to půjdu naplno a pojedu to, anebo to budu dělat tak jako letos a to se na to radši vykašlu s odpuštěním. Tak já spokojený jsem docela dost. U nás jsem se polepšil o místečko, loni jsem byl 3., letos jsem skončil 2. Nejel jsem sice mistrovství Evropy, tak tím jsem spokojenější, že jsem si neublížil, protože někdy už ty úseky bývají takový dost nebezpečný. No a s klukama jsme jeli mistrovství světa družstev, kde jsme skončili 6. ve Španělsku, takže já spokojený jsem. Tak ze začátku se mě moc nedařilo, ale pak jsem se rozjel, vlastně byly mistrovství světa, tam jsem se chytil a ten konec sezóny jsem dotáhnul do úspěšného konce, takže jsem spokojený, protože jsem vyhrál mistrovství České republiky. Bojovalo se až do posledního závodu, porazil jsem Pavla Baláže, takže jsem spokojený. A co se týče mistrovství Evropy, tak tam jsem vlastně obhájil loňský 7. místo, kde vlastně i v Anglii jsem měl šanci být na bedně, jak se říká, ale uteklo mě to, byl jsem na nuli se 3., nakonec 5., ale to celkový 7. místo si myslím, že je dobrý. Dnes jste se přišel rozloučit se sezónou? Asi jo, protože už to vypadá, že to je poslední závod. Minulý týden byl vlastně paralelní závod do vrchu ještě v Letči nad Sázovou. Tam se mě podařilo Pavla taky porazit ve finále na rychlost. Takže to bylo dobrý a dneska to trošku víc klouže, kopec tady je trošku větší, udělali tam těžší schody, takže si myslím, že i pro nás trialisty to je zajímavý dneska. A skutečně bylo. Ke 3 našim mušketýrům se přidal Roman Kerber a všichni vyjížděli až nahoru bez jakéhokoliv zaváhání a navíc i bez šlápnutí na zem, jak je konečně v trialu obvykle, i když měli výrazně zkrácený nájezd. A tak v 5. sérii jízd musel rozhodnout nejen jezdecké umění, ale i čas.
a až podle tohoto kritéria skončil Roman Kerber na čtvrtém místě, i když ujel stejný počet metrů jako vítěz. Takže všichni vyjeli 50-metrový kopec až nahoru a k tomu metrový bonus za jeho překonání celkem 204 bodů. Na chodský Jiří Svoboda v páté v rozhodující jízdě strmé stoupání překonal za 11,9 vteřiny. Byl tedy o 4 desetinky rychlejší než Kerber a tomu stačilo na třetí místo. Mimochodem, loni to bylo stejně napínavé, ale to Jiří Svoboda skončil celkově jako druhý a třetí byl Martin Křoustek ze Skuhrova nad Bělou. Letos si toto umístění prohodili, protože čerstvý inženýr Martin Křoustek zajel v rozhodující jízdě čas 10,6 vteřiny a tentokrát obsadil druhé místo. Možná i trochu zavzpomínal na rok 2001, kdy zvítězil, ale spíš si připomněl závod před týdnem v Leči nad Sázavou, kde byl nejrychlejší. Tentokrát se to nepodařilo a první cenu si odnesl jeho dlouholetý rival Pavel Balaš. Byla to cena za preciznost i za svižnost, protože Pavel Balaš potřeboval v rozhodující jízdě jen 9 vteřin a 5 desetin, aby se vyhoupl až na kopec. Na něj i jeho soupeře byl pěkný pohled. Konečně vžicou šestí na světě. Pavel Balaš v barvách Ferrero Repsol týmu tak obhájil své loňské prvenství mezi trialisty. Byl to celkem už jeho pátý triumf na chinovském kopci v této kategorii. Více než 50 jezdců měla druhá hlavní kategorie, závodníků motokrosu a endura. V ní zaujali především jezdci Peca Enduro týmu z Moravské Třebové, kterých manažer Petr Groman přivedl hned 7 a dva z nich se dostali až do finále. Pavel Chlup skončil 12. a jeho kolega Jaroslav Vašek ještě o příčku lépe. A to nebylo vůbec jednoduché, protože chýnovský kopec zpestřilo i několik překopů až schodů, které dokázali překonat jen ti nejlepší. Mezi tvrdou konkurencí se nestratil třeba Erwin Krajčovič, dnes už jen manažer našich mladých, ale především špičkových italských jezdců. Jezdit ale nezapomněl. A přesto, že svou Hondu zrepasoval až večer před závodem, obsadil celkově 7. místo. Jen o 1 metr a 1 místo za ním skončil Bohumil Poslední, naše soutěžácká legenda. V této jízdě se to nepodařilo, ale dvakrát vyjel se svou čtyřdobou KTM až na vrchol. Dvakrát se to podařilo i 6., kterým byl Radek Bareš s dvoudobou Hondou. Zařadil se tak za pětici jezdců, kteří mají ve výsledkové listině napsaný plný počet metrů, protože jedna z pěti jízd se škrtala. Takže čtyřikrát se až na vrchol dostal Bohuslav Svatoš z Litomyšle s Hondou a obsadil 5. místo. Trojnásobný mistr republiky v motoskieringu měl smůlu v tom, že ta zkažená byla hned ta první a tak se do závěrečného rozstřelu už nedostal. To František Hrobský zajel v prvních 3 jízdách bezchybně a věřil si. Už jsem tady několikrát vyhrál, mockrát jsem tady byl druhý, hodněkrát třetí. Nebude to jako jednoduchý, protože konkurence je tady velká. Nechám se překvapit, to udělám pro to, co bude v mých silách. Inu i při tomto kamarádském závodění zabojoval, ale ve 4. jízdě zvolil trochu horší stopu. A jeho Suzuki skončila 3 metry pod vrcholem. Jeho rivalem v souboji o 3. místo byl loňský vítěz Martin Gomboš. Tento bývalý trialista, tentokrát s velkoobjemovým čtyřdobým Husabergem, patří pravidelně mezi medailisty, ale tentokrát to prostě nevyšlo. Stačila jedna, jen trochu nepovedená jízda, v níž zůstal pod vrcholem a pak pomalejší čas. 3x za sebou byl Martin Gomboš na stupních vítězů. Tentokrát skončil 4. František Hrobský zajel v rozhodující 5. jízdě nejlepší čas a vítěz z roku 2002 si tak vybojoval 3. místo. Také o vítězství se muselo jet na čas. Petr Bartoš je skvělý dynamický motokrosař. Letos udělal řadu dobrých výsledků ve službách rakouského týmu, mistrovství našem i rakouském, zabrousil do světa i Evropy, ale při závodech do strmého vrchu se zatím příliš neprosazoval. Snad to bylo dáno i jeho někdy až příliš razantním způsobem jízdy. A kopec, kromě razance, chce i hodinářskou přesnost. Ale zde
ve všech pěti jízdách vyvezl svou Yamahu až na vrchol. Ale měl soupeře nad jiné těžkého, Pavla Balaše, který podobně jako před dvěma lety přibalil ke své trialovce i soutěžní Husqvarnu. V roce 2001 skončil tento šlapačkář mezi motokrosaři na druhém místě. Letos se čtyřikrát vyhoupl až na vrchol s lehkostí, která zřejmě překvapila i jeho, a v páté rozhodující jízdě dokázal zajet o necelou vteřinu lepší čas než jeho soupeř. A tak Petr Bartoš po napínavém souboji mohl vystoupit na druhý stupínek. A ten nejvyšší zůstal pro Pavla Balaše. Tomu se podařil celkem ojedinělý triumf. Zvítězil v obou hlavních kategoriích, mezi trialisty i mezi jezdci motokrosu a endura, což se ve 24-leté historii chýnovského vrchu stalo vůbec poprvé.